Takže já všechny zdravím u nového videa po dlouhé době a dneska si tady zahrajeme moji hru, kterou tady vyvím společně se svým bratrem a kamarádem. Řekl jsem si, že když jsou ty Vánoce, tak pro vás to natočím, jelikož mám většinou školu a tentokrát mám teďka volno, takže si mám nějaký čas na to natáčet. Zatím jsme tohleto vyvíjeli, to teda reálný model Unitic, potom si tady ukážeme. Spawně, když tak tyhle ty červený buce, to je té nahoře v nějakých sklidněte si zapněte mapy.cz nebo Google mapy, jak chcete vy, a projděte si umětí se. Samozřejmě krát, že tohle tady smyšlené, jinak by tady auto, já jsem, jinak tady jinak by tady nic nejezdilo, a je tady v provozu zatím linka 355, jako je to v reálu. Máme tady takovýhle modely autobusu, tyka tady jsou trochu rozebraný, protože to je tohle, mám takovouhle provizorní hrobatou srku a karosu, která jezdila dřív na lince 355. Tady máme Iveco, Irisbus Crossway, prostě tady máme autobus, je to kamaráda. Kamarád nám pak nám dá další autobusy, ale já bych si postupně proletěl mapu a pak bychom se to všechno projeli. Takže bych začal rovnou tady. Loza úplně tady prostě to začátek Unitic, no, jakoby. Tady prostě máme první zastávku, kdo mě zná, sleduje mě a zná Unitice, tak asi ví, že tady nahoře je zastávka Unitice, která je konečná pro linku 355. Máme tady dokonce glízní řady, modely jsou, tady mapa je vlastně vyrobená, kromě autobusů, stromů, keřů a jiný aut modelů aut, autobusů a tak a tyhle těch různých doplňků. Tak tady máme první zastávku Unitice, hra je samozřejmě zatím ve vývoji. Abych vám ukázal, jak to vůbec funguje, tak vezmete si autobus z garáže a jedete takhle. Jo, nasadíte si panely, takhle pojedete, tady zastavíte na zastávce, pak se obrátíte a jedete, tak to je i v reálu. Jedete pořád, máte si všechny označníky na zemi, tak tady jedete, pak jedete z kopce, tak pojedete okolo. Tady máme druhou zastávku, která je Unitice na obecním úřadu, tady dokonce autobudka, která tam je, ale teď je to taková maximálně tak knihovna. Tak tady pořád jedete a ty máme asi pro, když se někomu řekne Unitice, tak si baví Unitický pivo nebo pivovar, že tady ho máme takhle postavený, že ještě samozřejmě není hotový, skoro nic tady není hotový, pak samozřejmě jede takhle a tady samozřejmě máme další zastávku, to je Unitice na parcelách. Tady samozřejmě máme nějaký budovy, třeba tady máme autoservis, tady jsou okolo ty zničené auta, třeba tohle je z toolboxu, ale tak pár věty, tady máme z toolboxu, tady třeba modely baráků, ulice kapitulní a takhle. Jedeme dále a tady máme Lidl, zastávku Lidl, kde se staví linka 355. Pak dále jede tudy a jede pak stěde na Horoměřice. Nahoře mě, a tak je to pojede dál. Tady máte, když tam si můžete počkat a když někdo bude hlásit poruchu, tak vy můžete vyjet linku za něj. Ty takhle si můžete jakože záložní linka. Ty takhle jedete a tady máme zastávku Horoměřice v Lipkách. Tady ty označníky jsou reálně nafocený, ale tentokrát tam jsme ještě nebyli to nafotit, takže ještě to nemáme. Tady je takový provizorní obratiště, to tady samozřejmě nebude. Možná, že to až moc zbytečně velký, ale zatím to tady nebude. Já si myslím, že bychom si to mapu se tak nějak shrnuli. Tady máme jezdínko z toolboxu, to hned odstraním, až se připojím do studia. Taky bychom si mohli ukázat malinkou ukázku ve studiu třeba, že bychom toto takhle posunuli. No a to. Tady máme nějak to, tady je auto trochu v zemi, ale tak to se upraví všechno. Já myslím, že bychom si to mohli jet hezky projet, aby jsme ty začali dodělávat, je to ve vývoji, ta hra běží tak 2 dny, takže to berte v potaz.
Na to, že to běží dva dny, tak jsme to udělali docela hodně. Pěkně se píše v chatu. Tak. A já myslím, že bychom se mohli s touto hrobatou sorkou věct. S evidenčním číslem 4527 jsme se mohli hezky projet. Asi můžu nasednout takovým oknem, nemůžu nasednout oknem. Musím nastoupit, protože je složité tohleto. Nastavíme si tady samozřejmě služební jízdu. A pojedeme si tady projet, kudy jezdí linka 355. Do budoucna linka 359 a další linky. Když se rozjedete, takhle pojedete. To jsem taky polovinu věcí tady stavíme já, sám a Ondra. Mě znáte, vy asi Ondru a sama znáte už. Když tak kanál sama budete mít v popisku. Takhle se tady jede, takhle pojedete, tady pár lidí nechalo to. A busy a tohleto, to se děje normálně. Ale pozor, že když vyjedete ze silnice, tak se to špatně, strašně špatně najíždí. Hlavně v těch zatáčkách, nebo v malých prostorách, tak to prosím berte v potaz. A omlouvám se za zvuky pil, nebo jestli to slyšíte v pozadí, protože mě to taky samo nepříjemný, ale pokud tady bude třeba 5 lajků, tak přidáme příště nějaký další video, anebo to po 2 měsících. Pokud toto video buď vidíte 23. prosince nebo 24. prosince, tady prosím vás, v těch kopcích zastav trochu zpomalujte, protože to je pak těžký se z toho říkám dostává. Určitě jste asi mohli vidět video ze Sandy, jsme točili, asi taky video zítra, nebo 24. totočně 23. Takže je to to. Tady projíždíme kolem pivovaru, takhle se jede. Tady se staví ulice Kapitulní, ke kouli a tak dále. Další ulice, no, normálně si klidně projete to, tu mapu z Google mapova nebo mapy.cz. A uvidíte, že je skoro identický, samozřejmě nikdo není dokonalý, takže to nemusí být úplně přesný, samozřejmě něco je přesmyšlený, že jo. Nikdo není dokonalý, ale to tady reálně je. Pro informaci, jezdí se linka 355, jezdí nejdřív pak na Lidl, takhle jezdí na Lidl, tam pak takhle vyjede a jede zpátky, ale nejede na Unětice, ale jede na Hodoměřice. V Lipkách, vám hned ukážu, jak je to jezdí. Tady vyjel za silnice, říkám, špatně se na to najíždí. Jedete takhle a pak, hlavně nejezděte jako hůlovat prostě odtud takhle tam, ale jezděte takhle jako takhle pak jezdí 355 a dále to a takhle to pak jede zase, pak jede na Hroměřice v Lipkách, tam se otočíme. A pak bychom si to mohli ukázat, jak to funguje nějak, tak jak to vypadá ve studiu, nebo tak nějak, protože zase chtěl bych, aby to video nemělo úplně tak nejkratší teď, tak zajíždíte na zastávku. Tady máte obrat linek. Jinak zdravím všechny lidi, kteří jsou na tom, kteří tady hrajou. Tady máte, to nejka nevidím, protože tu mám ty tabulku, ale tam máme tady, zdravím Filose, Jupitera, Jupitera, takhle. Ty dejte mi určitě dejte like na hru, budete mít hru v popisku samozřejmě, bez toho by to ta hra nebyla o ničem, hra se jmenuje když tak MHD Unitice a okolí. Taková herbatá sorka jezdí na linii 355, takhle se jede, jo, a pak se znovu zajíždí na Lidl, jo, polovina lidí jede, že jakoby prostě jede pak, tak pak už jede rovnou do toho, ale linka 355 jezdí ještě takhle to objíždí. A tak je to objíždí a jede ještě jednou na Lidl, protože na Lidl se jezdí dvakrát. Já samozřejmě vím, jak to funguje, všechno tohleto, ale takhle se jede. Takhle se poplatíte, pokud nevyjedete ze silnice jako já. To je mě pro zase jedné šedý auto. Jedete, pak bychom si mohli ještě projet, tláme ty ulice, co jsme tady postavili, jak to vypadá všechno. A pak bychom se mohli podívat do toho studia. Prosím vás, pak se jede takto a rovnou se jede takhle na sem, tak jedete a pak jedete zpátky. Já ten bus zaparkuju a hned vám ukážu, jak to tady vypadá, to nějak, mi to nějak tam svítí, protože to auto svítí, já si říkám.
Jedete, já jsem trochu rychlejší než mám, ale protože můžu, protože jsem gamingrátor, jak vidíte. A koukám, že se, ježiš, já jsem tady vyjel, takže prosím, prosím, nebuďte jako já. Já autobusy nerozumím, tak to berte v pozor. A já spíš mám rád stavení modelů a tak jsem se ji zaseknul, takže... To se může stát samozřejmě jenom mně. O to, tady máme ty záložní linky, pokud se někdo tak to zasekne, tak si může poprosit o záložní linku. Já samozřejmě udělám tohle, protože to taky funguje, aby mi tam autobus neodjel. A jestli slyšíte nějaký zvuky v pozadí, tak se nezlobte, je to moje chyba. Tady mám nový program, či to natáčím, takže... Je to, že se s ním teprve seznamuju. Tak a jestli vyjedu odtuď, tady vyjedu. To svítí, to není možný. Samozřejmě, takovouhle šrouplošinku tam reálně. Tohleto, ten potok tam dál pokračuje tady a kam se tam dali tohleto, protože potřebujeme víc místa na baráky a na ulice a tohle, takhle a tak dále. Protože jako, zase něco musí být smyšlený, něco ne. A tu teda půjdu zaparkovat do garáže, tak tady jsou kopce, tady někde bude ptýt, tam někde jsou potraviny. Tamhle máme baráky, všude budou baráky a tohleto. Tady třeba bude hřbitov někde tady v těle těch částech. Samozřejmě, kdybych nevyjel z té silnice, tak by to bylo lepší. Tady je strašně lidí, nebo jakoby... já vám ukážu jednu zkratku. Tady je takhle zkratka u těch fary. Je tahle ta zkratka. Jestli někoho uvidím, že by jel tudy, kromě samozřejmě, ne, já tam můžu, tak normálně dávám ban, protože tam autobusy projíždět nemůžou, nebo prostě dám aspoň varování konaky. Samozřejmě já tam projíždět se samým mužem, ale mě by to bylo mě to teďka úplně k ničemu, protože tam autobus tam pořádně nevejde, jako je i to třeba na centimetřích, takže jako pohodě. Já budu jezdit normálně, já autobusem moc nejezdím, takže jakoby ve hrách, takže pro mě to je úplně normálně, pro mě to je úplně v pohodě. Tak a teďka se tady půjdeme zaparkovat hezký autobus. Samozřejmě máme tady eventový autobus, takže tady máme vánoční, kdy byl samozřejmě někdo zaparkoval a nezničil. Tady samozřejmě... A tady máme garáže Unětice, v realitě to nejsou garáže Unětice, ale parkují tam reálné auta. Tyhle nějaký hřiště studnu. Tak teďka si půjdeme podletět ty části, co jsme tady postavili. Predefice jsme tady postavili celkově, tady za parku takový autobus na Hulváta, protože proč ne? Tady máme nížskou faru, tady nějaký baráček u toho byl, tady máme baobab stromky, tady je nějaký sklad a tady je dokonce DPP budka, do který se dá jít, je tady záchod. Takže si tu mapu celou projdeme, máme silnice, tady máme baráky, takovýhle garáže, takhle klasický baráky, ty tam vážně jsou, projděte si to, uvěříte mi. I tak to jako studla, kde parkovat auta, akorát my jsme to dali na autobusy, aby to bylo takový efektivnější. Tady má být, bude mít baráky, všechno, dokonce obecný úřad tady, že tohleto. Pivovar jsme tady postavili řeku, teda s tím vedem nikam. Pivovar, tady máme baráček, pivovar, takhle hezky to vypadá, tak nějak to tam vypadá, to musíme ještě vymodelovat okna a tak dále. Baráček, který okna má, ale jenom zepředu. Tady máme na parcelách, tady máme takhle autoservis, kde jsou tady auta, to jsem vám asi říkal. Já mám autoservis, kde se ty auta opravují. Tady máme ulici Kapitulní, kde máme jenom pár baráčků. Pak tady, když půjdeme k Lidlu, tak Lidl, co viděli, to je prostě parkoviště. Tady máme nějaký sklady, garáže na auta, tady parkovalo to šedý auto, který pořád za náma jezdil. Když si řekl z toolboxu, který půjde hned pryč, hned jak se dostane do studia, tak první co uděláme společně, já smažím, tak tady máme nějaký pole, tady máme to, co jste už mohli vidět. Ne, tak ještě si přibarvíme, dáme nám nějaký jiný materiál, protože vidíte, že to je nějaký prostě divný materiál, takže to změníme. Tady má být ještě parkoviště, zase mi chtěl fungovat myš, už je to v pohodě. Tady má být parkoviště, takhle silnice, takhle vede řeka, no a tohleto by mělo, dalo by se říct z naší hry zatím vše. Samozřejmě neukončím video, dám. Takže vítám vás zpátky ve studiu, jak jsem říkal, video nekončí, měli se někdy nějaký menší střih, doufám, že to vidíte. Tady máme to auto, tyhle dvě auta, toto auto se strašně seká, takže uděláme toto a uděláme, tak tam skopíneme tohleto druhé.
tak budou ty dvě stejné auta. Jak jsem říkal, toto můžeme tady vytvořit vlastní model, tady změníme ten materiál, jak jsem říkal, smooth plastik, to je takový kmen stromů, tak jako, sem položí kmen stromů. No, samozřejmě pracujete se Samuelem, tady je v popisku, tak tady jsem dá kmen stromů, tak já to dám aspoň takhle do země. Tuto jeříčko samozřejmě půjde pryč a postavíme takhle vlastní, no, ukážu jak postavit vlastní model třeba. My to otočíme, to zmenšíme, zvětšíme, tak to vždycky zvětšíme, aby to vypadalo nějak. Uděláme rovnou toto. Chceme mít velký tu jezero, že jo, takže to uděláme takhle, dáme tady tohle, dáme materiál. Nejlepší materiál na to je na tady jezera vodu, prostě foil, koukejte, jak to vypadá pěkně. Anorchneme. Vezmeme tady pár, prostě to tam taky anorchneme, dáme tady aby to byl kámen, dáme tady konkrét, takhle uděláme tohle, bude to vypadat jako kámen, dáme to takhle okolo. Dobře, budeme muset zapnout move, protože bez toho by to asi nešlo. Uděláme takhle toto. Samozřejmě jsem řekl, že toto smažím, tak pak to všude přebarvíme, ale tak radím vám si vypnout toto, aby to bylo takhle příjemnější, pak to máte takhle jako příjemnější, tak to dám dolů. Tak to samozřejmě uděláme takhle to můžeme dělat do nekonečna. Samozřejmě já to tak udělám, protože chci, aby to video bylo trošku delší. Samozřejmě já vás nechci zdržovat, určitě jste buď rádi, že vyšlo video po dlouhé době, naopak na rádi nejste, když jsem tím pohnul teďka, protože tady jsem trošku, já jsem to ani neskopíroval, já jsem taky inteligent samozřejmě. Určitě víte, že se v jiných videích chovám jinak, protože dneska to je takový tradičnější video na Vánoce, takže přeji všem krásné svátky. To, že videa nevycházely proto, protože každý má své povinnosti. Určitě se budu snažit vydávat videa častěji. Ale v této době taky těžší, protože v těch vyšších třídách už je to pak těžký. A když jste doma, tak to pak máte. Pak nemáte čas na úkoly, tak nemáte čas na točení videí. Já třeba pracujete do večera s úkolama, určitě dejte like, napište nějaký hezký komentář. Samozřejmě dejte odběr a zvoneček. Já doufám, že se vám jako video bude líbit, samozřejmě. Určitě si tu hru zahrajte, budu rád, když si zahrajete tuto hru. Protože se z ní snažíme, běží tak 2 dny, takže ještě to moc dlouho není, ale samozřejmě na 2 dny jsme toho udělali fakt hodně, samozřejmě, že takhle to. Vždycky jsem plánoval udělat takhle jako video z toho, z Roblox Studia, protože prostě protože proč ne, že video z Roblox Studia to nikoho nezabije, ukázka, jak to v tom studiu vypadá, jak se pracuje. Samozřejmě se teďka sama nebudem volat a takhle, takže si to. Takže samozřejmě to bude, takže to bude možná tak v dalším videu. Takže já vás tady takhle zdržel tím nebudu, takhle nějak to prostě probíhá. Vidíte, to si pak dodělám, nebo jako můžem to udělat takhle. No to dodělám, jestli chcete. Určitě odeběrte můj druhý Minecraftový kanál, který se už nemenuje Minecraftový, takže už tu prostě bude to druhý kanál, prostě můj druhý kanál, který se jmenuje Tomáš Kmoř, tak se na ně tak máte odkaz máte v minulých videích, ty jsem v něm mluvil, takže můžete dát odběr. Samozřejmě bych se nezlobil. Když to odběr Samovi, ten teďka dal pokrok z toho odběratelu, tak jenom gratuluji. Já jsem tady, tohle je takový speciál za 50 odběratelů, takže děkuji všem. A vánoční speciál zároveň, takže děkuji, úplně děkuji všem za podporu. Polovina lidí, protože sám propaguje můj kanál teďka nově, tak přišla si kvůli tomu, že to on sám zmínil, samozřejmě já děkuji. Samozřejmě děkuji Samovi za propagaci, protože bez něj bych 50 odběratelů v životě nezvládnul. No to vím, bez toho tak nenatáčím, takže
Už se blížíme ke konci, jak vidíte. A to bude tak pak si tady projdeme jako to, upravíme tyhle ty věci, kravinky. Baráky jsou úplně jednoduchý udělat, když tak mám nějaký věci z toolboxu. Kdo nemá rád Roblox, tak brzo, buď brzo, nebo zase za 2 měsíce vyjde video z nějaké jiné hry. Doufám, že to bude brzo, protože moje neschopnost točit videa, to je strašný. Já jsem línej a zároveň na to nemám čas, takže trochu blbý. To takhle říká, to znamená, že prostě nemáš čas, to je prostě jako... To je jako kdyby YouTuber nenatáčel 2 roky a pak se najednou ozval, že bude vydávat videa každý den. To je prostě nezvyk. A určitě mě asi chápete, že nemám čas, polovina lidí taky nemá čas, pravím. Vidíte, a mapa je samozřejmě vlastoručně vyrobená, když vám to ukážu, jak se mapa vytváří, ale teďka bych musel zapnout Google mapy a takhle tady máme finální výsledek toho jezera, teďka to takhle grupnem, a je to ano rychle, ano je, takhle to tady vypadá. Nic nezměnilo ve studiu, už pořád všechno při starým, protože mi nedávno vyšel update samozřejmě. Je to vypadá tak, pořád to vypadá tady stejně, pivovar taky vypadá stejně. I tady nahoře je to tak stejný. Brzo tady budou nové busy, ale tak ty máte tu vánoční autobus v plné kráse. Samozřejmě, když nebude nějaký svatek, tak ty vrata budou zavřené. Já si myslím, že pro tohleto video by to mohlo být všechno, tak se mějte, užívejte Vánoce, děkuji všem za podporu a nashledanou.